Jak dát věcem, které už sami nepotřebujeme nový smysl? To je složitá otázka, na kterou dávají jasnou a smysluplnou odpověď charitativní bazárky. Jeden takový se uskutečnil v úterý 16. července na Pražském náměstí Míru. Účelem tady té akce je vlastně zabavit děti a zároveň udělat nějakou charitativní dobrou akci. To znamená, máme tady připravené dobrostánky, na kterých budou moct lidi nakoupit dekorační předměty, keramiku, dárkové předměty a podobné věci a přispět tím na projekty pro děti z dětských domovů, takže je to takové spojení vlastně dobročinnosti a zábavy. Letní den se spolu dětem byl ale také místem příjemného setkání, zábavy a her. Děti tady měly spoustu sportovních aktivit, hlavolami, pucle a různé soutěže s výhrami, takže měli opravdu různou činnost, co, tady na letním dnu vlastně dělat. Vítěžek z dobrostánků půjde na projekty Dejme šanci dětem a postav se na vlastní nohy.